Tak jo, ahoj lidi, já jsem Borkerfák z kanálu The Games Channel. Ahoj lidi, já jsem Chris7 z kanálu Games Channel. A hrajeme hru Shakes and Fidget. Tak jo, tak. Já myslím, že se můžeme do toho pustit, je to první díl, doufám, že je to let's play. Tento díl už jsme jednou nahrávali, že neslyšeli jste můj zvuk, je to moje chyba, ano. Ano, potrestejte mě, ano. Slyším, jak nadáváte, dobré. Ale my si musíme pospíšit, protože tento díl bude mít jenom 10 minut. A potom možná budou další. No, jak se to chytne? No. Doufám, že teda se vám tyto videa budou líbit. A tak jdeme na to. Jo. Takže, co uděláme jako první? No, tak... Tak já jdu do hospody, jo? Tak někdy teď ve druhém díle, jak bude na YouTube, tak bychom už měli si zakládat cech. Tak byste se pak mohli k nám přidat do cechu. Tak jo, a my jsme si řekli, že my vám tady vidíte na boku tady tyto tlačítka, hospoda, arena, hlídka a tak dále, až tady dolů po volby. No volby vám ukazovat nebudem, po podzemí, tak. A my vám to budeme postupně vždycky říkat, budeme se střídat, protože minulý díl jsem to všechno vykladal já a strašně jsem umluvený. Ano. Tak jo, takže začneš ty? Dobře, takže hospoda. V hospodě dostáváte úkoly, máte tam vždycky na výběr ze 3 možností. Někdy dostáváte více peněz a trvá to déle, někdy dostáváte méně peněz, více zkušeností, někdy dostáváte třeba nějaký item. A potom tam je jeden taky hospodský. A to, když máte touhu po dobrodružství už 0 a chcete ještě nějaké úkoly, tak když mu dáte houbičku, tak vám dá vlastně trochu té touhy po dobrodružství. Potom je tady taky gambler, tam hraje kelimky, i tak můžete vyhrát, ale je malá šance, já to moc nehraju teda. A potom je tady WC, to když najdete klíč, to nevím od jakého levelu, nějak od 100, se to může vyskytnout v těch úkolech, ten klíč. 100. No, nevím od jakého. Od 100. No, od 100. No a potom, když vlastně získáte ten klíč, odemknete to, tak tam můžete házet věci do záchodu a budou vám padat epiky. Epiky si pak vysvětlíme ještě u podzemí, co je. Tak jo. Tak chtěl jsi ještě to by něco bylo říct? tak všechno v hospodě? Dobře. Tak, teďka půjdeme do arény, nebo já teda si dám hospodu, já vám to ukážu, takže jak říkal, tady máte odměna, stříbrňáky, zlaťáky a zkušenosti a jak dlouho to trvá. Takže já si zvolím asi, kde je nejvíce zkušeností, což je tady. Přijmu to, bude to trvat 2 minuty, doufám, že to nějak stihneme. Jo, máme čas, teprve tak 3 minuty nahráváme. No, jo. Jo. Tak a, no, nevím co dál. Jo, No, můžu vlastně odsud i odejít, že, když půjdu do arény takhle. No. Tak jo, tak já vám, aha, nemůžu. Zruš úkol. Jo, tak takhle se vám to plní, no. Já to udělám až po videu, kdy si nalevlím. Ale to vám ukážeme až potom, co jsou ty levely. Tak jo, tak jdeme do arény. Takže v aréně tady si bojujete proti ostatním hráčům, tady je jejich jméno, jejich úroveň. Tak já si hnedka dám první bitvu. Tak, bojujeme, já to přeskočím, protože ať nestrácíme čas. Tak, vyhrál jsem, získal jsem nějaký věhlas a nějaké tady stříbrňáky. Tak ty si můžeš teďka vrhnout na hlídku. Dobře, takže hlídka. Mně tady skočil úkol, takže pardon. Hlídka. Tady máte vlastně, když už nechcete dělat úkoly v hospodě a chcete třeba až druhý den, a tak tady si nastavíte hlídku, tady třeba hodina, 2 hodiny, 5 hodin, až 10 hodin. Za to dostáváte peníze a třeba to necháte, jdete v 7 hodin večer jako na šejka a dáte si tu hlídku na 10 hodin a potom ráno v 7 hodin. V 7 hodin, no potom si na to skočíte, tak máte hlídku a získáte nějaké ty peníze.
Potom, když vlastně tady se může vejít do hospody, do areny, do čaroobchodu a do zbrojírny. A teď to by bylo asi všechno k té hlídce. Tak jo, tak já se vrhnu na zbrojírnu. Zbrojírna. Tady vidíte, že já tady už nějaké itemy mám, ale tady se kupují věci. Tady máte vždycky cenu, tady je 26 stříbrňáků, 24, 26. To je ještě malá hodnota, pak už tam jsou zlaťáky, které jsou tady většinou, pak už je to po 10 000. Takže si tady kupujete různé věci, já momentálně, jak jsem si koupil tady toto a tento štít, tak už jsem všechny peníze utratil. Nějakou zbraň dostanete na začátek, dá se i bez ní bojovat, ale máte jenom holou ruku. A no, tak já jsem si to takovou, jde to prodat pak, že to takhle přetáhnete, já to teda nebudu prodávat. Kdybys prodal zbraň. No, tak to bych myslím, že jo, ne, nemohl bych to ještě koupit, no. Nemohl, musel bys dát nové zboží. No a když to máte všechno plné a teďka chcete něco koupit jenom tak do zásoby, kdyby třeba už, nevím jak to říct. Většinou je to u elixíru, které se kupují v čaroobchodu, tak máte už některé na sobě a nechcete dávat další, tak si je dáte sem do inventáře, třeba takhle, toto. Jo, pak to na sebe použijete, takže tak si zase nasadím. A to si myslím, že jo, pak tady ve zbrojírně ještě, když tady už se vám z toho nic nelíbí, máte nějaké hubičky, tak tady kliknete na nové zboží, všechno se vám vlastně dá nového a můžete znovu nakupovat. Tak, si myslím, že je to ke zbrojírně všecko, co? Teď se vrhneme na čaroobchod. Tak jo, tak. Čaroobchod. Vlastně skoro to samé jako zbrojírna, akorát tady se neprodávají zbraně, tady se prodávají třeba nějaký náhrdelníky, prsteny a tak dále. Taky tady je nové zboží za hubičku, to samé jako ve zbrojírně a to je tak všechno. Ono je to skoro stejné jako ve zbrojírně, akorát tady jsou ty náhrdelníky, náramky a tak. Tak jo, tak posuneme se k dalšímu, což jsou stáje. Tak ve stáji tady si kupujete koně, tady nějaký Gryffindor, kráva, tygr a půl. Ty podle toho, když děláte hospodu, tak teďka tam máte tak délku, že vám to trvá tak 2 minuty. Ale až jste vyšší level, tak to trvá už hodně dlouho, takže je dobré si toto koupit. Tady vám to ukazuje čas na cestách minus 30%, takže to je hodně dobré. Nejlepší je tohleto teda, ale to stojí hodně. Tak a no, ty si vlastně pak tady, když si to koupíte, tak tady to uvidíte. Tak jo, můžeš, ty houbičkář, můžeš? Jo, houbičkář, takže houbičkář, tady si kupujete houbičky přes různé typy převodu, tady třeba přes SMS nebo přes telefon, přes převod, ale tak je tady zdarma a někdy tam, když kliknete na video, tak podíváte se tam na nějaké video, tak vám to dá jednu houbičku. Mně to teda nikdy moc nefungovalo, mě to vždycky napíše, že omlouváme se, ale momentálně pro vás nemáme žádné nabídky. Takže skoro vždycky. No, tady si vlastně kupujete houbičky za peníze. Je to teda celkem drahý, no, ale tak někdy se to hodí, když je třeba epický víkend. Ano. A já bych jenom vysvětlil, co je to epický víkend. Epický víkend to je vždycky o víkendu, většinou o víkendu. Máte tady epické věci, což jsou takové ultimátní, které jsou takové, tady jak máte napsáno železný overall, tak to je napsáno jinou barvou, většinou modrou, nebo no, modrou a nějak to svítí, nebo co, myslím. Nevím teď přesně. A no, tak to je asi všecko k tomu epiku. Takže já vám teďka ukážu další věc, což je postava. Postavě, ale tady vidíte to, co jsem vám ukazoval, tady máte věci, tady máte inventář, pak tady máte brnění, to je podle toho, co máte na sobě. Vidíte, že toto má brnění 13, to 49,
za to 14. Celkem to jim